What kind of director is Petr Vachler? My jsme tam měli poměrně živý debaty, bych to nazval. Já jsem Petrovi pořád v tom scénáři ukazoval místa, který jsem měl pocit, že jim jako málo rozumím, že bych je potřeboval nějak dovysvětlit. No a Petr to zkoušel mě dovysvětlit a já jsem je často i po té, co mě zkusil dovysvětlit, nepochopil. Takže ta struktura se poměrně živě jako měnila. Bylo to takový hodně živý tvar, bych řekl. No a zdá se, že i po těch 10 letech stále je, takže to je na tom obdivuhodné. The meaning and mystery of life.com